Na 30 podnikatelů i zástupců organizací z Otrokovic a okolního regionu se sešli v hotelu Atrium při ojedinělém dni otevřených dveří s podtitulem Business for Breakfast. Účastné pracovní snídaně se tak sešli majitelé či ředitelé firem, jednatelé společností nebo ti, kteří mají ve firmách rozhodovací pravomoci, aby navázali kontakty i spolupráci v jednotlivých odvětvích. Dnešní akce je velice mimořádná, protože se tady setkalo mnoho podnikatelů a živnostníků, kteří mají co říct, jsou stejně smýšlejícími lidmi, kteří prezentují své vlastní příběhy. Své příběhy o tom, jak začali podnikat, jak podnikání a hlavně co dokázali v tom životě. A prezentují své vlastní firmy a své vlastní know-how, které můžou dál předávat. Takže hledání inspirace a rád v tom podnikání. Vzhledem k tomu, že jsem členkou výkonného týmu Zlínského klubu podnikatelů, takže očekávám navázání nových kontaktů a hlavně předání té myšlenky vlastně networkingového setkání mezi jednotlivými podnikateli. Přivážíme už po několikáté sem k vám vlastně tuto myšlenku do Otrokovic a jsem velmi ráda, že se s námi setkal i pan místostarosta, protože podpora města nebo měst, obcí a hlavně zastupitelů i politiků směrem k nám, k podnikatelům, je vždycky velmi důležitá. V podstatě je to získávání kontaktu, je to o tom, aby se lidi vzájemně poznali a tak, jak já mám spoustu svých známých, tak jak to tady bylo řečeno, tak můžu svoje kontakty poskytnout zase někomu, takže v rámci toho biznisu je možný v podstatě ten rozvoj té firmy svojí tady nějakým způsobem řešit. Já jsem začal chodit tady do tohoto sdružení asi je to tak 3 nebo 4 měsíce zpátky, kdy jsem se stal členem. A to je běh na dlouhou trať, to není tak, tady bylo řečeno, že bychom byli schopni dnes tady udělat obchod, ale je to, jak říkám, běh na dlouhou trať s tím, že je to o vzájemných vazbách. Skutečnost je, že něco už se podařilo, nějaký obchody už se si vytvořili. Je to velmi zajímavá akce z hlediska setkání se s podnikateli, ať už z Otrokovic přímo, nebo z okolních měst. A určitě v oblasti podnikání je stále spousta témat, které se dají řešit, vzájemně se podporovat, najít novou spolupráci. Takže samozřejmě jsem strašně rád, že se tato akce uskutečnila právě u nás na hotelu Atrium. Především nové kontakty, seznámení s lidmi, ať už z našeho oboru nebo z úplně jiných. Zaujali mě především lidé. Je vidět, že mají za sebou velký kus práce a že hledají stále nějaké nové podněty. Tak určitě nové kontakty, navázání nějakých i osobních přátelství, možná trochu do biznisu, že by to mohlo směřovat. Samozřejmě už je tady Impromat a další, když známe firmy, s kterými spolupracujeme nějakou dobu, ale většinou se to opráší, některé ty kontakty a samozřejmě navážou nové. Velmi rád jsem přijal zášitu nad dnešním setkáním Business for Breakfast podnikatelů nejenom z Otrokovic, ale z celého Otrokovicka tady v místním hotelu Atrium, kde jsem měl možnost setkat se s mnohými zástupci menších, středních i větších firm, které nabízí práci lidem nejenom v Otrokovicích, ale i v regionu. Bylo velmi zajímavé poslechnout si osudy, historii a nabídku portfolia jednotlivých podnikatelských subjektů, které tady vyvíjí činnost a zaměstnávají lidi. A za město Otrokovice jsem deklaroval to, co samospráva města Otrokovice od roku 2010 pravidelně činí, a to, že se snaží pomáhat nejenom rozvoji školství, dopravy, infrastruktury, sportu, kultury, ale také rozvoj podnikání. Aktuálně zpracováváme strategický plán rozvoje města, který se zaměřuje také na rozvoj podnikání, aby jsme věděli, jak v tom území bude život za 5, 10 či 15 let. A podnikání, tvorba nových pracovních míst je velmi důležitou součástí rozvoje kteréhokoliv území, tím pádem i Otrokovic. Místním podnikatelům jsem sdělil také záměry města Otrokovice, zejména v oblasti integrovaného řešení areálu Toma, kdy město Otrokovice ve spolupráci se právě s podnikatelskými subjekty chce realizovat ambiciózní projekt napojení průmyslového areálu na nadřazenou dopravní infrastrukturu. Tento projekt počítá s hodnotou investice 100 milionů korun a nám se podařilo na tento projekt získat přes 53 milionů korun dotace z regionálního operačního programu Evropské unie. A město Otrokovice poskytne spolufinancování v řádu 18 milionů korun a zbylé finanční prostředky právě dobudují nebo dofinancují soukromé společnosti. Takže bylo to setkání velmi zajímavé. Podnikatelé se sami také při těch kuluárních jednáních zajímali o názory samosprávy na určitá témata v oblasti rozvoje dopravní infrastruktury, ať už to je dobudování dálnice,
která je v Otrokovicích končí. My bychom chtěli, aby byla protažena dál za Otrokovice formou jeho východního obchvatu Otrokovic, kdy i z titulu svého angažmá ve výboru rady vlády k tomu mám co říct. Stejně tak v rámci Komise svazu měst a obcí pro dopravu, kde tuto věc intenzivně po léta řešíme. A já pevně věřím, že v době co nejkratší, a tím myslím několik pár příštích let, toto bude mít definitivně řešení. Nezávisí to pouze na Otrokovicích, nebo spíše je to závisí na postupu ministerstva dopravy a státu obecně. Ale já pevně věřím, že se našli lidé, kteří vnímají, že tento region potřebuje dobudovat tuto dálniční infrastrukturu a tím pomoct přenosu nejenom lidí v autech, ale také kapitálu a zboží formou kamionové mezinárodní nákladní dopravy. Projekt na podporu ekologicky šetrné likvidace starých elektrozařízení s příznačným názvem Jízda do stanice recyklace se uskutečnil tento týden v rámci provozu České dráhy. Každý, kdo cestoval vlakem na trati Otrokovice Zlín-Vizovice, mohl ve všech těchto třech stanicích odevzdat nepotřebný elektrospotřebič. Například na nádraží v Otrokovicích odevzdali lidé desítky starých elektrozařízení. Převažovali počítačové monitory. Objevily se ale například i staré elektronické varhany. Akce je realizovaná na podporu sběru drobných elektrospotřebičů. Už se teda docela lidé naučili odevzdávat velké spotřebiče, jako jsou ledničky, pračky do sběrných dvorů, nebo když si nakupují nový spotřebič, odevzdávají to prodejci, který ze zákona je povinen jim to odebrat. Ale pořád nám drobné domácí spotřebiče končí v popelnicích nebo v těch nádobách, který prostě kam nepatří. Takže kolektivní systém elektrovny se rozhodl na podporu informovanosti lidí a na podporu toho drobného sběru zorganizovat tento projekt. Já jsem přinesl vlastně staré počítačové monitory, které jsem měl doma už spoustu času a zavazali mi tam, překáželi, takže jsem to přinesl a jsem rád, že tady ta šance je, protože si myslím, že to super a bude to doma trochu víc místa, no, zase, takže určitě se taková akce hodí. Při setkání s organizátory akce se lidé také mohli dozvědět více o možnostech takzvaného zpětného odběru elektrospotřebičů, které musí ze zákona vybírat prodejci elektrotechniky. Tak moc o této možnosti neví, jsou překvapeni, když jim řekneme, že když se jim něco rozbije, tak stačí to vzít do igelitky a odnést prodejci a on je povinen jim to vybrat. Dokonce teďka se realizuje to, že velké řetězce, jako je Kika, Baumax, Euronix, vybírají, protože mají více jak 200 metrů prodejní plochy, tak tam instalují koše a není už jejich povinnost to brát jako kus za kus, ale může to vám lidi odložit jakýkoliv nepotřebný spotřebič. Takže i tuto informaci tady od nás získávají cestující, snažíme se jim všechny ty místa zpětného odběru přiblížit. Kam putují vybrané elektrospotřebiče? Sputují ke zpracovateli, který recyklačním nebo tím způsobem, který je daný, z nich vytěží to, co je potřeba. Je zajímavé, že téměř 98% materiálu z vybraných elektrospotřebičů je znovu použitelných. A ať se to jedná o kovy, jako železo, měď i zlato, nebo i ty plasty, které tam jsou, se znovu vracejí do výroby a velmi se tím šetří životní prostředí. Počátkem října se tradičně otevírají dveře domů dětí a mládeže Sluníčko, kde začíná další školní rok pro zájmovou činnost. Desítky kroužků navštěvují stovky dětí z Otrokovic, kterým tak Sluníčko svými aktivitami dokáže zaplnit jejich volný čas. Veřejnost nás najde na několika střediscích, a to je jedno středisko tady na Trávníkách, třída Osvobození 168, na Bahňáku, vedle gymnázia a ještě v Tlumačově. Taky nám ještě běží dopravní hřiště a na dopravním hřišti jsme rozšířili aktivity, protože veřejnost zveme od 14. října na dopravní hřiště, které bude otevřeno nejen ve středu, ale po celé dny od pondělí do pátku, od 3 hodin do 5 hodin, takže si tam můžeme krásně na tom novém hřišti zasportovat, něco se z té dopravní výchovy ještě přiučit a mít se tam hezky, pochopitelně. Ty naše kroužky, to je vlastně náš takový začátek školního roku, takže my máme slavnostní dny, děti k nám dneska dochází, ještě se hlásí a starají se o ně pedagogové. Pedagogové interní a pedagogové externí. A naši externí pracovníci minulý víkend složili zkoušky externího pracovníka, takže vlastně jsou
takovou opravdu už kvalifikovanou pedagogickou sílou, takže do té problematiky toho školství hodně pronikali a byli velmi fantastičtí, úspěšní a myslím, že se všichni na tu práci těšíme. Takže ještě to je tak malinko k té kvalifikaci. A pak tady máme další činnost, kterou Dům dětí zajišťuje. A kromě té pravidelné je taky příležitostná. A ta příležitostná to jsou takzvané ty akce. A ty nás čekají také v období měsíce října. A to jsou halloweenské nocování, uspávání broučku, které proběhne 20.10. halloweenské nocování, dopravní hřiště ze pro veřejnost. To zase máme v říjnu v období prázdnin, protože nás čekají i podzimní prázdniny, takže jsme tu nabídku zájmového vzdělávání soustředili taky na ty prázdniny. Takže my zveme širokou veřejnost, my zveme děti, mládež, žáky a vlastně užijme si společně, těšme se na ten školní rok, protože my už dneska vážení i připravujeme letní činnost, takže já si myslím, že jsme připraveni a myslím si, že naplníme vaše očekávání a pochopitelně se sluší nakonec říci, že díky zřizovateli můžeme rozšiřovat tyto aktivity, nabízet bohatší aktivity a uspokojit tak ještě širší a širší veřejnost. Jsme rádi a těšíme se na vás. Myslíte ještě na opozdilce, kteří se nestihli přihlásit do kroužků? Určitě, protože ta nabídka pochopitelně ovlivňuje další volnočasové aktivity, takže ta naše nabídka je ještě otevřená. Ve sportovních kroužcích už máme teda dost nabito, výtvarné kroužky se mohou obsazovat, technické kroužky, tam už bych taky spěchala. A potom jsou to kroužky i hudební, tam bychom taky mohli doplnit. Takže z těch oblastí, když se bude chtít někdo informovat, určitě na našich stránkách, kde je rozvrh hodin, kde se dozví veřejnost, kdy je který kroužek, protože my musíme počkat až na rozvrhy třeba vysokých škol, takže jsme ty rozvrhy tvořili ještě ke konci září, takže tam jsou veškeré informace a každý pracovník na našem pracovišti podá informace rád. Takže kdykoliv, kdokoliv přijde ráno od 6 hodin do 7 večer, některé kroužky máme otevřeny i v 9 večer, ale od těch 6 do těch 7 večer každý rád podá informaci, takže já si myslím, že to všechno zvládneme spokojeně a nastartujeme hezky. Řidičům jedoucím z Otrokovic směrem na Tlumačov se po několika měsících opět ulehčí cestování. Kousek za Kapličkou totiž skončilo dopravní omezení kvůli opravě mostu. Doprava byla stažená do jednoho pruhu a řízena semafory. Nyní řidiči sice ještě musí projíždět stavbou, ale už bez výrazného omezení a jen s větší ostražitostí. Chybí totiž ještě dokončit okolní terénní úpravy. Náklady na opravu mostu a silnice se pohybovaly kolem 4 milionů korun. Důvod k radosti nebude mít ale u řidičů příliš dlouhého trvání. Už příští týden začne oprava silnice na konci Otrokovic ve směru od Tlumačova. Dalším opravovaným úsekem bude silnice u Tlumačova. Dělníci nejprve dají do pořádku jeden jízdní pruh, pak přijde na řadu i ten druhý. Dopravu zde budou opět řídit semafory, ale omezení potrvá jen zhruba 14 dní.